Čau lidi, já jsem TV Tomas a se mnou je tu Hupík 1. Čaute, prostě vás zdravíme z našeho privátního serveru, kde budeme točit tady ty série naše, jménem Top Gear, kde Jo. prostě budeme mít nějaký vozidla a budeme se muset dostat do nějaký učební místo, závod. Takže jako první Top Gear je tu auto proti autu. Auty jsme si vytunili sami, je to normální auto Chester a je trošku vytuněn. Máme se dostat na toto místo. Teda ne sem. Nakonec runwaye, No nakonec runway, která je v úvodem. druhém městě, na letišti. Kdo prostě nesmí se jet mimo dráhu a kdo prostě umře, tak prostě prohrál. Kdo umře, když mu bouchne auto nebo když mu spadne do vody, tak si musí najít nějaký auto, který prostě random, který je spawnutý, nesmí si už nic spawnout sám. Jo, takže já myslím, že můžeme jít na to. Jo? Já protáčím gumy, to vypadá strašně hezký, mezerník plus Včko. Takže 3, 2, 1, teď. Šmejde. S nitrem, no, to tě bude stát hodně. Aspoň neví kam jedu. Kurva. Sakra. Jo, uřídil jsem to. Ne, neuřídil. Neuřídil. Jedem po polu. Kurňa. Teď jsem si otevřel kufr, omylem. Jsem mi to nějak otevřel sám. O lampu nebo o něco takového. Dnes, ta hydraulika je na prst. Asi si ani nedával. Ona ti ale snutí podvozek, takže to vypadá hezčí. Jo, no. Jak říkám, nesmíme jet mimo dráhu, proto pojedu standardně. Jo, nikde jsem, ty. No, mohl jsem to vzít zkrátku venče, tady tudy je to lepší. To mi jdeš, ty jsi jel doprava nebo doleva? Já jsem jel doleva. Já jsem na druhé části, co ty. Já za chvíli. Jsem měl těm těma serpentínama. Ty jo. To mě baví to dětko. Zvlášť když jsem udělal tenhle server s těma modifikacemi. Tam budou dřív? Fakt. Možná. Jen si nemyslím. Já mám ještě 10 nitr v zásobě. Já nevím ani kolik. Nechci rozlít auto. Už vidím letiště, akorát teď tam musím to obět celý. Jo no. Já jdu tou trasou jako... Po silnici. Tam městem. No. Já jdu tou trasou přímo jako. A tam stejně budu dřív. Nebudeš, já už to letiště mám vedle sebe, teď se načuřou do toho. A já před sebou, já už jsem tam skoro. Já tě vidím. Ne, sakra, já si letím. Teď jsem vrl bránou. Teď jsem vyjel na to. Kecáš? Ne? Tak v tom případě... Je, teď nic nevidím. V tom případě porušil jsem první pravidlo a asi se mi to vymst. Co, jaký? Já si mimo? Jo. Já to budu čekat tady takhle. Nahoře. Ty už jsi tam. Jo, jsem na letišti. Nekecej. Čekám, než ty tam přijedeš. Jasný, počkej, map. Já jedu, jo, já musím jet tudy a pak. No jo, tak se zdá, že můj smysl pro orientaci selhal. Jako holčičí? Tak. Pojď vole, tu na tebe čekám. Už jsem projel bránou. Ty vole, jich do auta. Pojď. Počkej, jde to sem. Tady být nechci. Tam ta píčka, dobří. Jo, dobrý, je tady výjezd.
Dej Ty dál. vole, ty seš tam. Zle. Někam, jdi někam, ty vole. Ne, já Jdi lezím. to, řidi to. Ne. Umřel Prohrál. jsem. Prohrál. Aha. Oh my god. Takže já jsem se snažil to opravit, ale už. Jsem tady. Počkej, kámo, počkej. Jen počkej. Šmoudím tady. Hned budu u tebe. Neber si stíhajdu. Neboj, Takže tady kdo by si bral hajdu, jaký strát. ty. Já nejsem strát. A už vím, už čím se střílí rakety, co to jdou. Já vím. Jo, aha, když jsem to včera nechtěl říct. Jasný. Ty vole, letadlo tady. Si vůbec nevšiml, abych to do ní narval. Celkem daleko, jsem u hambáče. Jak říkám, prohrál jsem, ale ty prohrají za chvíli. Té ses mi posmíval. Letím přes řeku, teda jedu přes řeku. Ty vole, mal, fuj. Dělal mi tam asi 2 metry, než bych si jel do té vody. Škoda. Usnadnil bys mi to. Jo. To vypadá, že pomsta je moje. Není. Už jsem tam dávno byl, vole. Čím letíš, ty vole. Jde. Kurně. Do prdele. Takže konec. Vyhrál jsem. Znáš to? Takže Cítnus? u našeho dalšího videa. Ne, cítnus, hej. Já vím, stipnu. Jo, super, protože mě se bagla kvůli textura. Takže čau lidi a uvidíme se u dalšího videa. Takže čus. Takže čus.